manévr oraz značení. Jsem trošku vela prusle, ty páni se nenechal vůbec rozhodit, zůstal úplně klidný. Vám je na rozdíl od Koryho Hirše. Neodsouval, neodklouzal bez brány. Červené ale budou hrát. Další přeslovku. Za nějaký fal za bránou. Bylo nebezpečné, protože tu Štěpánek vyjel z branky, on si myslel, že budeme hrát přesilovku. Ale tohle musí být zakázané uvolnění, jenomže stejně se bude asi vhazovat. Ze střední pásmo. Ano, no, to je modré. A Petr Čáslava odešel na trestnou lavici, je to jeho vůbec první trest. V této sezóně národního mužstva Čáslava hrál velice dobře. 7 střel na branku zatím v těch předchozích 5 zápasech a na půlce pravdy minus 1 bod, což je při těch výsledcích našeho týmu velice dobrý výsledek. Čáslava prostě znovu potvrzuje, že je v defenzivě nedostižný, ale před chvilkou tam byl nějaký problém, takže se ještě jednou díváme na trestné stílení Dicka Axelsona. Štěpánek to